Nový chodník spojí centrum města s městskou částí v Telno. Stavba měří 1250 metrů. Jeho výstavbu si vyžádala rostoucí zástavba nových domů i požadavky obyvatel a rekreačních sportovců. Hlavním důvodem byly požadavky občanů na zpřístupnění lokality v Telno Most a rozšiřování sportovně rekreačního areálu Benedikt, včetně plánované výstavby sídlišní aglomerace podél ulice v Telenská. Na stavbě mají dělníci k dispozici nezbytnou techniku, která urychlí výstavbu, ale například obrubníky, které oddělí chodník od silnice, je zapotřebí vkládat na místo ručně. Každý z nich má kolem 80 kg. Dávají se obrubníky, aby se oddělila komunikace, podloží se dává vlastně drť lomová, a nahoře budou normálně zámková dlažba, klasická betonová. Stavba nového chodníku sebou nese také další aspekty, související se zlepšením dostupnosti oblíbené lokality. V rámci realizace chodníku budou vybudovány i dva pruhy pro městskou hromadnou dopravu, veřejné osvětlení a místa pro přecházení. Nový chodník, včetně osvětlení, by měl být hotov do konce srpna. S kolaudací a otevřením chodníku pro běžný provoz počítá magistrát na začátku září. Náklady ve výši 12,25 milionu hradí z 90% dotace integrovaného regionálního operačního programu. Zbytek financuje město Most.